Dobrý den, vážení diváci a posluchači. Končí nám pomalu letní prázdniny a je před námi měsíc září a spolu s ním výklad s naším milým hostem, kterým je Marie Vítová Plášilová, která je kartářkou, numeroložkou a terapeutkou. Já vás vítám, Maruško. Dobrý den, já vás taky zdravím, pane Zahrádko, a všechny posluchače, kteří nás budou chtít poslouchat. Nějaké zprávy pro září jsem si připravila, tak to snad bude všechno v pohodě. Dobře, Maruško, a než se podíváme na září, tak jaký byl z vašeho pohledu měsíc srpen? Tak já sama za sebe jsem měla krásný srpen, doufám, že nás bylo víc a hodně, protože to léto bylo určeno k tomu odpočinku, když jsem poslouchala, řekněme, nějaký teda ty lidičky z té oblasti, té ezoteriky, tak taky si užívali léto, nebo to taky chtěli vlastně využít pro ten odpočinek. Myslím si, že i jiní, nejenom tady ti. A ten srpen, prostě já to jsem to měla tak jako napsaný k tomu, protože byl pod kartou vozu z velkých arkán, tam jsou cesty, něco okolo jako bydlení, hledání dál, je to i taková jako karta rychlosti. No a tohle je to prostě všechno, co k tomu patří, bylo hodně těch vlastně tropických dnů, tropických nocí, někoho to potrápilo, mě to taky potrápilo, ale jinak bych řekla, že prostě byly asi takový nějaký prázdniny, že se v takovým tom vnějším vlastně světě toho asi za stolik neodehrávalo, nebo se ty zprávy ke mně dostávali jenom takový nějaký běžný, takže takhle nějak jsem to vnímala, ten srpen. Mm-hmm. A bylo jinak jako co no. se týká takového třeba toho jako počasí, nebo to, tak to jo, to tam teda byly, mám tady napsaný vlastně ty živly, jo, no. že o sobě dávali vědět, voda, oheň, spoustu požárů, někde zase jako ty záplavy, takový to, já jsem to sice asi říkala na červenec, ne asi úplně na ten srpen, že něco přijde takový jako rychlýho, překvapivýho, takže to takhle nějak mohlo taky být. No, sopky, jako zase jsou aktivní sopky a to všechno vlastně, když je to daleko od nás, tak to pořád to tou zemí se otřásá. A mám tady teda do těch vlastně do těch 40 těch živlů vzduch, ale to úplně jako nevím, jestli někde nějaký porivy větru, nevím, to jsem asi nezaznamenala. Mm-hmm. A bylo něco, co vám udělalo radost v srpnu? Plno dnů, já jsem si to tak jako vyhranila jako každý léto vždycky kulturu, takže nějaký kulturní akce, muziku, koncerty, výstavy a takové věci, takže to mě naplňuje, nějaká se setkání, měla jsem taky dovolenou. A co mě asi nejvíc udělalo radost, kromě tady toho všeho, co jsem jmenovala, tak v Třeboni měl Viktor Preiss, herec, měl vernisáž. A byl v Praze a teď je v Třeboni ještě do 6. října, takže jsem tam teda nakousala a udělala mi to radost, jakože že pověsil vlastně svoje herecký, jako svůj um už na hřebíček, to už je dávno, a že se věnuje nějaký kresbě, to jsem věděla, ale že to je takhle jako nádherný, to jsem nevěděla, že vlastně 40 let se tomu věnuje. On to asi určitý způsob nějaký terapie pro něho, protože ono, když se správní herci se cítijou vlastně do těch rolí a dávají za sebe no vlastně ty energie, pak to zase potřebují nějakým způsobem kompenzovat. To stejný vlastně jako děláme my, terapeuti, když se snažíme vlastně do toho člověka nějak nebo na tu jeho vlastně cestu nacítit, pak se toho potřebujeme teda taky zbavovat, každý má jiný způsob. Tak a on kromě teda
má tam různý typy vlastně kresby nebo typy obrazů, různé techniky, a u některých obrázků to byla celá taková místnost, tak tam vlastně měl spojený obrázek text. Co vznikalo dřív, to nevím, jestli obrázek a doprovodný text, anebo psal ten text a k tomu ty obrázky, by to, ale bylo to krásně propojený, spoustu takových jako věcí jako k zamýšlení ze života, opravdu to bylo jako hezký, takže Pražáci měli štěstí a třeba nějací, nebo si do té Prahy někdo dojel, může do té Třeboně. Takže to mě udělalo radost, pro mě je to taky takový jako herec mýho života, tak to mi udělalo opravdu radost. No a pak tady mám teda napsaný postřehy, co mi teda taky dělalo radost, jo, nebo co mě jako dává jako smysl. Takže když jsem měla trošku víc toho času, tak na nějakým tom vlastně internetu se koukám, YouTube a tak. A co jsem teda našla, Inovace republiky, s váma tam byl taky rozhovor, mohli vaši vlastně příznivci anebo posluchači tady vlastně toho YouTube kanálu vašeho, tak mohli si to poslechnout, často sdílet, tak. A Kněžice, myslím si, že ten název mám dobře, takže tam vlastně 17 let si budujou vlastně tu obec, já bych řekla, dobrým způsobem. Máme teď před volbama, asi se mě stejně na některé věci budete ptát, tak tomu půjdu trošku naproti. Takže každý si to mohl jako poslechnout, nemůže zpětně. 550 obyvatel je tam teda v té obci. No a co tam mají? Centrální ohřev vody, centrální vytápění, školu, knihovnu, byty vlastně pro seniory s tím, že tam je nějaká ta péče o ně. A vytvořili zase nějaký jako byty pro ty nízkopříjmový nebo pro ty mladý, restauraci, poštu, knihovnu. Obec je krásně upravená, starají se tam o to všechno. Takže tam byly nějaké technologie, jak teda čím tu vodu ohřívají, takové věci. Takže inspirativní a myslím si, že takových obcí nebo městeček, měst, který se takhle vydali touhletou cestou, vlastně jako je hodně. Takže tohleto mě jako baví, že vidět, že když se chce i ty obyvatelé, ono to je i vlastně na nich, jo, jestli se proto rozhodli, protože když by to někdo nechtěl, tak by to prostě si blokoval, jo. Takže tam musí být ta součinnost, ta důvěra vlastně tady tomu, že ten člověk s tím dalším osazencem, který je zvolen, takže se tomu vlastně věnují a mají z toho radost a tak, jo, takže vidět, že když se chce, tak to jde, no. Dobře. Maruško, a pojďme se tedy podívat na zoubek měsíci září, který nám začne v příštím týdnu. Jak to září bude z pohledu karet vypadat? Tak já jsem si vybrala 10 karet, jako to vždycky dělám, na to září, abych se naladila. Takže první vlastně je tam věž. Jsou změny, nutné změny, důležité změny. To, co padá, to, co se bortí, tak bychom to měli vlastně prozkoumat, proč se to bortí, jestli už to je jako pryč, jestli už si to tu svoji etapu vlastně odžilo a už nám to nemá co dát, pak je potřeba uklízet to, co se zbořilo, a nastoupit vlastně tu změnu. Karta mírnosti jsou jako kombinace, hledat ty kombinace, co je dobře, 4 disků, držet nějaký pravidla, dávat pravidla. Do budoucnosti určitě je tam 8 disků, to já mám ráda, když klienti si vyberou, tak jsem ráda. Je to taková karta umu, je to karta učit se nové věci, detaily, plánování takový. Takže velmi dobrá karta. Je tady Veselec, taky pro tu budoucnost je taková jako roční karta. Ten Veselec je trošku stagnace, ale smyslem je vlastně otočit věci. Otočit, uvolnit se, osvobodit se, nechat minulost minulostí a vidět trošičku takovou jako jinou jiný věci, nenechat se tak jako pořád zatahovat do té minulosti. Je to symbol prozření, jo? Osvobození, svoboda.
A takový, když jsem se ptala sama sebe, o čem se bude mluvit vlastně, nebo na co se soustředí na celý měsíc, tak je tam Král holí. V podstatě to je, tyhle ty právě dvě karty k sobě jako jdou, protože ten Král holí, já vždycky říkám mimo čas, jo, takže ten čas, který máme, využít vlastně na tu přípravu, ten Veselec je to jako na ten rok, jo. Ano. Takže udělat si vlastně přípravu, osmička disku jsou pak ty plány, to je taková karta na těch 8 měsíců, takže na to jaro, do toho jara, pak vlastně to jaro, příští rok by to tak jako mohlo startovat, nebo co se může vlastně na jaře, protože některé projekty začínají na jaře, tak to lehko všechno vlastně zkoumat, připravit si to. A ten Král holí ještě takový jako zvládnout ty emoce, je tam ten princip té netrpělivosti jako s tím Veselcem. Někdy jsme takový netrpěliví, když věci nejdou. Z astrologie to známe, když jsou potom, co říkám, pomalý planety, jo. Takže ty retrográdní, jak to nazývá astrologie, tak my jsme taky netrpěliví, že věci nejdou, že se neposouvají. Mám tady i kartu síly, to jsou teda ty emoce. Končí to sedmičkou pohárů, tu někde mám taky vybranou, potom ještě dál. A to jsou ty možnosti a je tam taky taková ta vazba, já to mám i jako kartu závislosti, jo. Takže to zase s tím Veselcem odpovědět, dát si takovou jako takovou nějakou svoji vlastně vizi, kterou chceme v tom životě jít a co zvládat, co se učit, kde se zdokonalovat, kde dávat vlastně světu nebo svýmu životu najevo, co umíme, co známe. Takže takovýmhle způsobem bych to vnímala. Informace, přijímat informace, dvojka mečů, princ holí jsou vlastně tvořivý jako energie, takže inspirace, takže zapojit vlastně do toho jednak ty inspirace, jednak takový to myšlení, rozhodování, ten svůj tak jako víc věcí dohromady, aby to tvořilo celek a mělo to nějaký náboj švih. Mm-hmm. A Maruško, ta věž, to znamená nějakou velkou změnu, aspoň tak já to cítím, nebo se mýlím? No, cítíte to dobře. Lidi se tý věže bojí, jo, když vidí vlastně, ono opravdu je tam jako jak se bortí věž, každý to vyobrazení těch tarotových karet je trošku jiný, ale ta věž se prostě bortí, jsou tam blesky, padají z tý věže lidi, jo. Takže trošku takový depresivní. Já jsem se naučila vlastně s tou kartou mít nutné změny, jo, protože bez těch změn vlastně není vývoj, jo. Ono se nám to ne vždycky líbí, že se věci mění a máme se učit něco nového, ale prostě ta etapa je taková a to září může být právě tím, že ty změny je potřeba dělat. Už jsme k tomu od toho ledna do toho září jsme k tomu nějakým způsobem došli. To září, já teda mám vždycky to září jako ráda. No. A to září vlastně je takový jako v té přírodě, jo, už teda dává nebo dala vlastně, co mohla nebo měla, ještě zase nějaký poslední plodiny se sbírají. A pak teda k tomu odpočinku, takže ta úroda, no a co se nezdařilo, taky se některé věci nezdařily i vlastně v té přírodě, anebo když budeme na ty zemědělce tady trošičku jako si připomíná nebo vzpomíná, taky ví, že něco potřebuje udělat jinak. Jo? Takže jinak, nutné změny, nejdou věci vlastně tak, jak jsme si představovali, že budou, že furt budou, prostě ne. Jo? Změny, nutné změny. Je to symbol určitý i reorganizace. Jo? Takže v tomhle tom, takže to září vlastně máme jako během toho roku, anebo prostě jak to vezmeme pospátku, máme dost nějakých zkušeností. A já z jedné strany tu kartu mám jako vlastně, že nás to chrání, protože když ty věci nemůžou jít dál, nemají tu sílu, není to pro nás dobře,
tak se to bodí. Ona nám vlastně ta věž ukazuje, co je špatně, co není pro nás dobře, co máme napravit, protože tam je symbol i to jako napravovat. Je to i symbol, když se budeme ptát, o koho zdraví, jo? No. Takže napravovat, pečovat víc za sebe, jo? Něco v tomhle tom smyslu. Takže ona, jak jsem jí popsala tu kartu a když to klienti vidí, tak se toho neknou, ale ono nás to v podstatě chrání, jo? Protože ty změny prostě jsou, patří do našeho života. Čím víc je umíme vlastně přijímat nebo je vytvářet, tím líp. Jo? A jsou potom typy osobnosti sedmičky, když si sečtou datum narození, ty tam vlastně mají tu věž. A je to jejich životní úkol. Ona vždycky jdou tím životem a pak je ta věž prověří, jestli to je jejich cesta a ne každý vlastně umí, když se mu něco vlastně v tom životě rozsype, zbotí, neumí jako to třeba změnit. Jo? Spoustu lidí prostě zůstane vise v těch troskách, jo, takže takhle ne, jo, pomáhejme si a nezůstávejme tam takhle. Mm-hmm. A Maruško, když rozdělíme měsíc na dvě poloviny, tak jak to děláme v našem časopisu ve Hvězdách, kam pravidelně přispíváte, jak lze nějak porovnat, která z těch půlek bude pro nás příznivější? Řekla bych, že ta druhá, protože tady ta, já jsem to teda měla do toho 15. září ano. napsaný, takže tam vlastně je takový, jako ještě to, ten přechod vlastně z toho léta, ještě jsou možná nějaký dovolení, ty začátky září, takže furt je to ještě takový, jako relaxovat, jo, vyloženě jsem tam teda psala, jakým způsobem můžeme relaxovat, zbavovat se strachu, to znamená zvednout zrak pod úhlem 45 stupňů a jsme vlastně v alfě, jo. Tohle, když jsme v nějaký stresové situaci, tohle je pomůcka pro každou příležitost, jo, chvilku vypnout, změnit trošičku to myšlení, uvolnit to napětí, takže ještě to září bude v tomhletom jako principu, tady hodně teda píšu jako o té odolnosti, když pravidelně relaxujeme, jo, a takový to ty všední dny vlastně podporovat, očišťovat. Je to s tou věží taky, jo. My potřebujeme taky to, co vlastně nějaké odpad, já to všechno takhle, jo. Uklízet, je to i emoční, jo, že všechno takový, tak prostě spíš ještě takhle relaxovat. A mám tady, kdo teda takovým způsobem na sobě pracuje, tak si zvyšuje to charisma. A je to, mám tady jako, že pak je nepřehlédnutelné a o to jde, jo, my potřebujeme mít tu sílu, charisma, zvládat emoce, takovou tu jiskru, jsou lidi, kteří mají tu jiskru, víme, že jsou potom takový jako bystrý, konají, jo, takže to je určitě, ještě máme to září, vlastně těch 14 dnů k tomu a ta konečná vlastně fáze toho září, tak tam už je takový to jít si teda tou svojí cestou, co jsme si zvolili. Mám tady vyloženě jako být v kontaktu sami se sebou a trošku od toho přeskočím vlastně, co jsem si malovala zase tu mapu a podle těch čaker, jak vlastně budeme mít většinově jako funkční čakry nebo jaký jsou vlastně ty vnější energie, tak je tam právě ta čtvrtá čakra, což je, ta je aktivní, dobře aktivní, vlastně nejaktivnější a to je takový to, čtvrtá čakra je ponořit se do toho svého nitra, rozjímat, hledat tu radost, hledat tam tu inspiraci. Pro někoho to může být takový trošku se tak jako skovat, jo, skovat se sám do sebe, ale z toho zase může vyvírat vlastně ta nová energie, novej podmět a takový jako žít vlastně vědomně. My potřebujeme být v kontaktu sami se sebou, abychom vlastně si na té cestě životní věděli rady, nenechali se moc manipulovat, jo, nikým, ničím, jenom tak, jako se dívali, co je okolo nás, no a víc žili ten život vědomě, ne apaticky, jo. Někdo tu sílu nemá, nebo už toho měl v životě těch katastrof tolik, že si v podstatě rezignoval, což je škoda. Dobře.
Maruško, vy také pracujete automatickou kresbou a dokážete zachytit vlivy a energie. Tak co, jak to na nás bude působit v září? Tak já jsem zase si vytiskla mapu naší republiky. Ano. Tentokrát se mi tak jako pomyslně z toho středu, ty naší republiky, mi tak jako vyvěrá, jako v řídlo, mě vyvěrá energie. Asi tam nějaký silový místo bude. Ano. No a je to mezi Prahou, Hradcem, Pardubicemi, i u vás někde Svitavy a Perořimov. Víc tak jako někde nad tím Havlíčkovým Brodem, tam se mě to takovýhle nějaký jako okruh, taková nějaká spirála. Vnímám to ale dobře, tu energii, takovou nějakou jako očistnou, spíš bych řekla takovouhle, než že bychom se něčeho teda měli vyloženě teda bát. A když jsem se nacvičovala bez té kresby vlastně na to září, na tu energii, takže tady nová motivace, to je i z toho výkladu, posunout se dál. A důležitý, já tady napsáno, posunout se dál, nějaký jako stupínky, kdo kolik těch stupínků udělá, tím líp, protože potom nebude padat na zpátek. Musíme projít nějakou jako hranicí štiska disku. To mám v tom výkladu. Já tam vždycky jako kartu aury, jo. Takže když tu auru máme pevnou, vymaníme se, my se potřebujeme vymanit vlastně z toho, co se bortí, co je špatně, jo, co je s tou věží a dostat se vlastně na ty stupínky, víš, tam ve své podstatě už budeme tak jako chráněni osudem, anebo nebo jsme na té svojí životní cestě. Na ní jsou taky karamboly, ale je to o to, jak dlouho vlastně v tom setrváváme v nějakým smutku, chce se mi říct neštěstí, a jak si to zpracujeme, jak jdeme dál, jak to pochopíme, proč. Protože bez toho pochopení proč a nebo bez těch životních zkoušek vlastně nemůžeme jít dál. Takový to, ta naše duše nebo to vědomí naše, ty zkušenosti, poznatky, někdy se to rodí tady z těch jako situací ne zrovna příjemných, ale prostě to do toho života patří. Jo, takže a když jsem malovala teda podle těch ty čakry, jak teda takovou tu první, tu zemi, to se mně přijde takový, jako, že to nějak jako máme, jako, že to je trošku jako stabilní, nějak se o to víc asi nebudeme zajímat, ale nejvíc mi tady jde ta čtvrtá čakra, dobře mi jde ta čtvrtá čakra, třetí, což je osobnost, a ta sedmá, takový to, co k nám jde z hůry, co jsem namalovala teda takový jako velký obluce o tady těch všech vlastně šesti bodů, co jsou ty nižší čakry. Tak nevím, jako kdybychom vlastně nedbali na to, co je nám jako z hůry napovídáno. Ale můžeme to trošičku jako vylepšovat asi tím ponorem vlastně do sebe sama, v kontaktu sami se sebou. Možná, že to je příznivější, možná pro nějaký začátek něčeho. Maruško, vím také o vás, že vy si vykládáte vždycky na ten měsíc 10 karet a z toho vám Ano. vychází nějaké řešení pro ten měsíc. Tak máte pro nás nějakou nápovědu v tomto směru? Jak jsem ty karty skládala, tak jsem to vnímala vždycky, to má takový doprovodný pocity, takový jako prolamování, jo? Takový jako, že se bortíme, prolamujeme a čeho se zachytí. To byla potom ta štiřka disku, jo? Takže je dobrý vlastně mít nějakou vizi, vědět, kam chceme jít, co chceme zvládnout, nenechat se vlastně topit tím, co nás trápí. Takže takovýmhle způsobem hledat to řešení, karta kombinací, hledat to řešení. Je tam i nějaká jako součinnost, ta sedmička pohárů jsou možnosti, hledat ty možnosti, hledat to řešení. A že se z toho v podstatě, jako z toho prolamování, jak, to je jako když bude tenkej led, jo, takový ten pocit, že se prolamujeme, nebo můžeme prolamovat, nebo to za náma praská. Jo, každý někdy tu zkušenost měl, že po tenkým ledě,
No a ta osmička disku, jak už jsem o tom hovořila, tak ta je fajn, jo. Takže zabrat. Prostě potřebujeme zabrat a utéct tady z toho slabého místa a posilovat. Určitě to posílíme tím, že budeme víc takový jako sami se sebou, sami za sebe. A já jsem si tady, mám tady na stole minulý číslo časopisy ve hvězdách a tady máte vlastně jako redakční materiál, kdo má kombinovanou vlastně povahu, jak mu to ten život kazí, jo? Takže možná, že tady tímhletím směrem vlastně zvládat sami sebe. Je to jako dobrá rada, nevím, kolik lidí to přečetlo, ale je to jejich volba, ale jsem ráda, že takovýhle věci, takovýhle jako drobných, možná nenápadných rad tam je víc, tam časopise, jo, takže to chválím a kdo si to má najít, tak si to najde, kdo je na to připraven, tak si to najde, hlavně, že to vlastně jako zaznívá a že je to jako připomínáno, což bych řekla, že je fajn, myslím si, že tam byl ještě v takovémhle rytmu nějaký jiný podobný článeček, takže v tomhletom duchu hledat jako. Já to tak v životě mám, ale já jsem životní trojka, mě hodně ovlivňuje trojka Olí, což je ta motivace, jo, já potřebuji, když jsem v nějaký situaci, tak vědět, kam chci jít, co chci udělat, jak to chci, aby to bylo vyřešené a pak zpětně hledám tu cestu k tomu. Takže tenhle ten princip, myslím si, že mnoha lidem pomáhá, když neví, když bloudí, tak jak jsem řekla, pak jdou do té apatie, takže nějaký inspirace, pomáhat si vzájemně, možná se dívat i na ty lidi, kteří jsou víc vidět, jak to zvládají oni, jo. Máme lidi ve své blízkosti, anebo prostě tak, co jsou vidět z toho kulturního světa a různě, jo. Dobře. Maruško, pojďme teď trošku zabrousit podrobněji na některá odvětví našeho života. Asi ze všeho nejvíce, protože nám začíná jakoby nový školní rok a takový ty větší pracovní aktivity se zase startují. Tak jak to bude vypadat třeba v ekonomické oblasti? Jak na tom budeme? Já jsem pro tu ekonomiku vybrala slunce, což je jako hezká karta. Je to spolupráce, součinnost, je to i takový jako vyjasnění, objasnění. Samozřejmě ta karta má nějakou jako působnost, takže to září bych řekla, že by se mohlo takhle začít jako vyjasňovat. Já bych řekla vyjasňovat a potom vlastně to je ta první část toho září, druhá šestka disků, to je karta úspěchu, jdou tam i peníze. Já to mám takovou jako kartu těch dotací, jo, takže možná nějaký peníze do té ekonomiky v tomhletom způsobu jako půjdou, přijdou, může se žádat, nevím, něco takhle. A jinak je to karta úspěchu ve smyslu toho, když se vlastně jde za tím úspěchem. Je to taková každodenní práce. Vy jste zmínil ten začátek toho školního roku, tak teď jsem zachytila nějakou zprávu, asi přesně nepamatuju, ale asi 7 000, jako když jdou prvňáčci jako do školy, mě to teda přijde jako hodně, jo, ale nevím, co tam všechno do toho započítá. Takže to s tou ekonomikou teda z těch rodin teda pohne, jo. No. Jo, tomu já rozumím. No. To jsou nejen pomůcky, ale jsou to třeba ještě školy v přírodě, teď hned na začátku, takže i ty pobyty, na to musí rodiče přispívat, takže je to opravdu zátěž pro jejich peněženku. Ne, nadarmo se říká, že výchova jednoho dítěte stojí asi 1 000 000 korun. Tak, Maruško, když už jsme zmínili ekonomiku, tak vám tam vyšlo slunce, to znamená, že se ty věci rozhýbají, dají do pohybu. Jak na tom budeme profesně? Budou muset lidé hledat nová zaměstnání, anebo naopak se jim rozvinou ta stávající? Já jsem vybral zase tu 5 mečů, jo, já tam mám teda tu změnutí práce a pak tam mám blázna, což jsou nový začátky a já toho blázna okolo té práce vždycky mám, že ty lidi jako využijou buď to vzdělání nebo ty zkušenosti v jiný oblasti, v jiným oboru. Takže je možný, že bude takový jako přesun vlastně jako z těch stávajících profesí
do nových nebo nový vznikají, nebo se někdo vydá, blázeně i svoboda, ve smyslu toho svoje nějaké podnikání a tak, jo. A tak choukneme ty stávající, protože každý výpověď nedostane, ty stávající, kde teda jsou, budou hledat, jo, je tady jako král mečů luna, budou hledat, jo, takže může být takový nějaký jako posun, no, je tady nějaký jednání, takže můžou hledat, že by se posunuli kariérně, což je jako dobře, někdy tam potom ta výpověď musí být, když jdou úplně jinam. To je ten lepší případ, že ty lidi chtějí změnu, nebo si dodělali nějaké vzdělání, někde se něco naučili, chtějí vlastně jít dál. Jo? A kdo se rozhodne na to jít svojí cestou, hvězda je takový to svoje štěstí, čtyřka poháru. Ty lidi, kteří se rozhodnou, čtyřka poháru je kvalita, zkvalitňování, kdo teda má nějaký předpoklady vlastně pro ten svůj nějaký obor, podnikání, královna disku, jo, to je pěkná. Takže těm lidem by se mělo dařit. Kdo se proto rozhodne, vnímá to, že to je cesta. Ono jako, když je to potom jako nucený, že někde skončí teda ta práce a nenajdou a musí teda v uvozovkách zkoušet štěstí, že jdou na živnost, tak tam je to potom jako složitější, ale ty lidi, kteří jsou připraveni, nastartovaní, v podstatě, já to řeknu tak, ta jejich karma dozrála a jsou připraveni vlastně jít do svého podnikání, tím lidem se bude dařit, jo. No. Tak fajn, to je dobře. A jak budou fungovat mezilidské vztahy v září? Vztahy vnímám dobře, velekněz, zase rodina, rodinný vazby, etika a taková jako ochota se učit, vzájemně se od sebe učit, takže ty vztahy, jo, Esoholí je krásná karta, tam je to víc pro takový ty aktivní věk, takže i ty osobní milenecký vztahy, ale i v těch vlastně manželství je takový, takže by tam mělo jako fungovat, ty vztahy by měly fungovat. Mm-hmm. A když se podíváme na rodinný život a osobní život, jak tam to vidíte? Docela dobře, ten osobní život, dva disky, to jsou změna, vývoj, jo, já myslím, že v tom vlastně kdo stagnuje, nechce se vlastně učit nové věci, tak se mu ten život právě jako propadá. Čtyři meče je klid, takže občas si teda jako taky dát nějaký pohov. Zase v tom klidu můžeme, jednak si odpočineme a jednak dostaneme zase nějaký nový náboj, nový myšlenky, jo, takže tam je to dobrý ten rodinný život, rytí z poháru, to je jako krásná karta, já to mám vždycky v takový jako nabídce, jo, i v té rodině, neměl by tam teda mít někdo solo, jo, v té rodině a vždycky tak jako každý záleží, kolik těch členů tam je, tak si každý vždycky říct, co by tak jako asi chtěl, nebo jaký on má nápad, pak to musí teda někdo koordinovat, ale vyslyšet i toho nejmladšího člena rodiny, který teda jako je schopen teda dávat nějaký podněty. Pak je tam kolo osudu, což je jako příznivá karta, jo, je to takový trošku nahoru dolů, ale v podstatě úkol je tak jako to mít vycentrovaný, takže vztahy osobní život, rodinný život, docela bych to viděla, jako že to je dobrý. Může to být vlastně takový jako navázání vlastně na tu dovolenou nebo na ty prázdniny, že jsme si trošku odpočinuli ty rodiny taky, možná měli na sebe čas, tak si některé věci uvědomili, něco se tak jako ozdravilo, očistilo, jo, takovej elán, možná, že si ty lidi řekli, jako, jak budou vlastně žít dál, jak budou jako a třeba si uvědomili, já myslím, že těch rodin bylo víc, že si uvědomili, jak vlastně ta rodina je pro ně důležitá. Děti, jak jsou, jo, takový prostě, že se to tak jako kultivovalo, zcelilo. Takhle bych to jako vnímala. Dobře, dobře. A na začátku jste avizovala, že jste připravena odpovídat i na ty politické otázky, tak já se zeptám, protože nás čekají volby do Senátu a krajské volby.
mnozí, že hrají, že ta předvolební kampaň bude jenom velice krátká, že pan prezident dal brzký termín a v podstatě lidé, než se stačí rozkoukat, budou na jednou volby. Tak se zeptám, jak ty volby dopadnou ve prospěch českého národa, našich obyvatel, anebo tam bude spíš více do těch záporných znamínek? No, já myslím, že ta kampaň nemusí být dlouhá. A já jsem poslouchala jednoho politologa a ten teda, jako když jsem ho poslouchala, tak mě to přišlo jako fajn, uvidíme. A říkal vlastně, že poslanci nebo z úrovně poslanecký sněmovny anebo senátu, že se teda vrhají do té komunální politiky. A já jsem to jako vnímala dobře, jo, ale on tam potom, když se o tom víc přemýšlí, tak tam můžou být dva důvody. Jeden je, že vlastně kdo má v DNA dělat tu politiku, prostě někdo to dělat musí, takže je to možná pro ně jako lepší, nebo rychleji vidí vlastně tu práci, kterou teda udělají, jo, na té nižší úrovni. Obec, městečka takový, protože ta velká politika, to něco nemůžou ani přes to jedno vlastně volební období, přes ty 4 roky, vůbec to jako se prostě nemůže uskutečnit, takže dají nějaký základ a neví, co s tím vlastně bude a někdy je to i takový jako zbytečný, přijde jiná vláda a vlastně to jako zavřou, ukončí nic, jo. Takže tyhle ty, co to teda mají, jak jsem řekla, jako v těch genech, nebo je to jejich úkol, je to jejich jako osud, mají to prostě dělat. Takže se možná víc jako soustředí tady na to, aby se mohli realizovat, chtějí tam vidět ten výsledek. A ta kritika vlastně bude, jo, ona jako, ale nebude takhle jako republiková nebo před celým vlastně národem, jo. A někdo, to šla ta druhá myšlenka, co je potom ten rozum, tam to spíš byla ta intuice, takže vlastně neví, jestli v tom příští, jako vlastně v těch velkých volbách, jestli uspějí, takže tyhle jsou dřív ty komunální volby, takže vlastně jdou tady zkoušet štěstí. Jo. No, tak a tak nějaký. A jak to tedy vidíte, jaký no, výsledek? Jak na no, princ mečů prospěšné no. Nebo nebude? Princ mečů jsou jako zase konflikty, vlastně pomluvy, takže to si musíme vybrat. Dvojka mečů je jako dobrá, nějaký dobrý rozhodnutí. No, myslím si, že někteří vlastně, který budou obhajovat, takže neobhájí, takže přijdou jako noví, jo. Tak, koukneme ESO poháru, jak to bude k nám blázen, tady jsou ty nový začátky, císařovna. No, já bych to docela jako viděla, ta císařovna je ta trpělivost a prosperita. Přijde až díl, jo, to nepřijde jako hned. V podstatě teď, když jsem tady ty 3 karty takhle dala, tak mě to vlastně ten blázen, to jsme tady měli, jo, tu profesi, takže můžou vlastně i noví, kdo vlastně ještě tu politiku nedělal, tak můžou přijít vlastně nová krev, jo, nový impuls. Docela bych to viděla jako dobře. A když se ptám, jestli víc lidí bude spokojených, je tady to slunce. Tam je ta spolupráce. To jsem teda na tu ekonomiku tady, já myslím, že vlastně ty malý městečka, obce, větší města, tam už je to, tam to není už tak zase vidět, ale ta spolupráce je tam důležitá, takže většina bych řekla, jako měla by být spokojená, jo, tak takový ty nespokojenci budou vždycky, jo, to budou prostě jako vždycky a někdo to tak jako má, že ať je, co je, tak to bude vždycky kritizovat, no. Koukneme, kam to teda ještě směřuje, Královna disku je dobrá, to je takový starac, no je tady jako zklamání, tady je, jo, ale prostě hledat, když něco nejde, hledat novou cestu, tady jsou i nové věci. No, někdo, kdo třeba byl tak jako na to navázán, na to, co teď bylo, nebo tak a nebude, no tak ten bude zklamán, že jo. Jsou lidi, kteří jsou okolo tady toho vlastně
nejsou jenom to ty přímí aktéři, kteří budou zvoleni, ale jsou k tomu jako další nějaký návazný profese a takový, no, tak uvidíme, uvidíme. Ale ty karty jsou takový jako docela, bych řekla, jako k tomu teda nakloněný. Mně přijde, že ta, já to tak jako vnímám, jo, že by to mohlo být jako lepší. Co teda pozoruju tady, tak tady se teda město jako snaží některé věci jako kupovat a vlastně to obhospodařovat, nějaký takový teda koupili jako vilu, která byla ve své podstatě jako, že se zboží má jako historii. A v Liberci, nevím, kdo to předtím, jestli tam se vlastně kupoval zámeček v Liberci, centru Liberce, Skloexport, teď to má taky město a nevím, bylo to asi dlouho jako zavřený. Opravujou to, jdou tam návštěvy a tady vlastně v Udějcích taky tímhletím způsobem, jako se některé jako budovy koupilo, aby to město vlastně to obhospodařovalo. My budeme za 4 roky, vlastně to jsme vyhráli, kulturní město, nebo jak se to přesně jmenuje. Takže se tady proto musí vlastně vytvořit podmínky, kde ta kultura bude, takže to město se takhle snaží. A já jsem poslouchala takový rozhovor, celý jsem to teda nedoposlouchala, ale pán ezoterika, jo, pán teda se jakože je špatný systém a proč je špatný systém, že jsme vlastně zaměřený na tu komerci a takový a tak on nějaký, jaký má vize a sny a prošel klinickou smrti a takový věci tam vyprávěl. A pak říkal vlastně ta změna, že bude jako nový socialismus. Když se ho moderátorka ptala asi dvakrát, jak si to představuje, jak to vnímá, protože když někdo řekne nový socialismus, tak někomu se ježí chlupy. Ano. A pán to neuměl jako pojmenovat, ale že to bude jako jinak. A já si myslím, že tohle to vlastně může být ten princip toho, že ty města, obce, že si vlastně jako to vemou do toho vlastnictví. Když jsem na začátku říkala teda, ta malá obec, jako ty Kněžice, tak tam měli vlastně taky svoji restauraci a nějaké svoje místa, kde by se ty obyvatelé vlastně scházeli. A některé ty obce, už vlastně nějaké ty malé prodejny a takový schání na to ty dotace, jo, takže kdo může, jaká obec nebo to město si vlastně některé tyhle ty strategické věci nějak jako vlastně obhospodařovat. My třeba tady máme teplárnu, tak je vlastně jako pod městem, jo, takže tohle to bych asi vnímala to, co teda ten pán jako vlastně možná chtěl naznačit, jo. Předtím se to všechno, nebo někdo, ekonomové mají všechno teda dát jako do soukroma, ale když ten stát potom nemá nad tím kontrolu, tak je to těžko, jo. Pak chodili teda ty faktury těm lidem, vlastně kolik budou platit, někdo byl i bez tepla, jo, když vlastně zkrachuje ten, takže to město přece jenom se takhle stará se vlastně i o ten, vlastně i o tu kulturu a takový, aby se těm lidem vlastně dobře žilo, takže jestli tímhletím způsobem to teda pán jako myslel, že tohle to takhle jako vnímá, tak bych to teda viděla, jo, změnu toho vlastnictví a aby se vlastně víc jako těch pravomocí a nebo jako těch možností s něčím pracovat, manévrovat, vlastně dostávalo víc na ty obce nebo ty města. Jo, a oni, aspoň to, co čtu, tak peníze mají, chtějí investovat a státní kasa je prázdná, zase ti se snaží. Tady buď teda, spíš bych řekla, že chtějí ty peníze, aby ty města jako odvody vzdali a nechtějí tu pravomoc, jo, takže je to takový se perou velký s malejma, jo, no. Tak ostatně odborníci se shodují na tom, že právě ta regionální politika má větší budoucnost než ten globalismus. Protože tam na sebe všichni vidíme si do talíře a vidíme zároveň, co je nejvíce potřeba v daném regionu. Tak. Někde tam z Prahy nebo z Bruselu. Tak. Tak. A jakou radost nám bude dělat ta velká politika, česká politika?
Tak já to beru jako s nadhledem, protože když to, mě to pak jako bere moc energie, jo. Takže koukneme, vyložím na to teda tady 10 karet, uvidíme. Karta kejklíře je v podstatě dobrá. Ta je, je to takový, jako, když to nejde tímhle způsobem jiným, takže hledat, komunikovat, já myslím, že ta komunikace by byla prostě, jako by měla být lepší, jo, být lepší. Čtyřka holí jsou nějaký jako nový plány, nový projekty, ten kejklíř je i naslouchání, ono jako kdyby třeba taky naslouchali jako víc, bylo by to lepší, líp komunikovali. Tak a podvědomí nebo co je za námi, pětka disků, to bylo jako špatný nebo špatně, byl špatný eso mečů, jo, bylo to špatně nějak jako nacíleno. Prince holí je dobrá karta, sedmička pohárů, to už se mi tady dneska třikrát, to jsou ty možnosti. Záleží to na tom, pro co se rozhodneme. Je tam teda to zklamání, eso holí je dobrá karta, karta usudku, tam někde vyšlo okolo toho zdraví, to taky potřeba je to jako pozvednout, jo. Potřeba to prostě pozvednout, dostat to na jiný nějaký jako stupeň, na nějakou jinou úroveň. Mně to přijde, že se to tak jako prostě potápí, jo. Není to dobrý, no. Ale když se budeme držet, desítka disků jde přes toho kejklíře, já toho kejklíře mám jako ráda, to je aktivita, to jsou lidi, záleží to na nás taky, jo, na každém z nás to vlastně záleží, jak jsme aktivní a desítka disků je bohatství, jsou to jako informace, je to jako rodinný majetek, nebo náš, když se ptáme na tu velkou politiku, takže náš majetek, my máme spoustu, jako teď myslím jako státu, nebo ty informace, šikovní lidi, jo, takže jenom s tím umět vlastně líp, má tě taky kejklíř, jo, líp s tím prostě jako kejklit a čtyřka holí dokončit, to je vždycky taková jako karta, dokončit vlastně ty původní projekty, aby mohly přijít další, je to posun, já to mám jako kariérní posun, jo, nabídky tady, takže se trošičku v tom jako vyznat, ale ještě ten elán, já tam jako tu takovou tu energii, ona tam jde s tím SM holí, jo, a ten princ holí, to jsou jako dobrý karty. Mm-hmm. Ale jako je potřeba, aby to někdo se toho chopil, vlastně ty inspirace, takový jako ty vůle prostě jít dál, no. Dobře, a Maruško, když se podíváme opravdu do těch nejvyšších pater evropské politiky, jakou radost nám bude dělat evropská politika? Jak na nás bude působit, jak bude ovlivňovat naše životy v září. Tak sedmička holí je cesta dál, novou cestou král disků je takový to okolo teda tý práce, ekonomiky, kolo osudu, ďábel, no, ten ďábel je takový jako nějaký zvraty, občas to tam tak jako trošku teda, trošku se to tak jako ponoří, ne, do těch dobrých ďábel není jako nic moc dobrýho, takže občas se to teda ponoří do nějakých jako vod, bych řekla, čertovských, jo. Ano. Ale pak tam jde šestka mečů, takže ta je dobrá, jo, ta je dobrá, ty lidi jdou na té karty, nebo se vezou, je tam převozník, jdou na druhou stranu, vezou se, je tam ten princip té odpovědnosti, jo, zodpovědnosti, nový věci, nový myšlenky, jo, takže trošičku se tak jako namočíme do nějakých teda těch špatných vod, to řeknu, ale pak by to mělo, pak bychom z toho měli tak jako vyplout, no. A když se zeptám na konflikt na východ od nás, jak bude ovlivňovat naše životy? Tak do tohohle se mě úplně moc nechce. Už ovlivňuje, asi ne úplně jako dobře. No. Sedmička mečů špatně, osmička holí, že se děje, i když jako je to taková jako karta nových nějakých jako věcí, které ještě nejsou dobrý, ale tam vlastně nějaký jako trápení. No. Dobře, tak se pojďme podívat, jaké bude počasí v září. Jestli se budeme dál slunit, nebo naopak houbaři zaprším a vyrazí do lesa. No, takový ty houbařský jako zprávy jsou, že asi jo, tak uvidíme.
Tak, koukneme. Já jsem tady si složila karty, zamíchala. Tak, koukneme. Karta síly, tak asi jako jo, hvězda štěstí. Mám tam teda zase to ďábla někde na začátku. Ale já myslím, že jo, že bychom se měli jako z toho počasí radovat. Mám tady toho prince holí, což jsou teda nějaký ty jako aktivity, teď jsem teda myslela na ty houby a takový. Myslím si, že jo, jestli budeme s počasím spokojení, se ptám. Královna, disku, dvojka. No, spokojení nebudeme, otázka, co chceme, jako jo, no. Dobře. A pokud jde o naše zdraví, já vím, že jste tam uváděla, že bychom měli více dbát na ty preventivní prohlídky, tak jak na tom budeme zdravotně? Zdravotně to druhý, vlastně ten druhý poločas, tam je dobrý asi si dávat pozor. Otočila jsem na tu kartu úsudku. A nebudu říkat to, co, když jsem tu kartu vybírala, co mě jako hned jako brnklo, nebudu to říkat, ale jsou to jako naše vlastně geny. Takže to jsou vlastně některé rodiny nebo v některých rodinách mají blízko k nějakým jako nemocem, takže když to víme, nebo jsou to jako dědiční nějaký jako vlohy, jo, takže ty špatný myslím, jo. Takže na to si asi dávat pozor, šestka mečů je taková jako to zdravé myšlení, takže se snažit vlastně na sobě jako pracovat, no. Tam bych řekla, že ta druhá polovina toho měsíce může být jako taková jako smutnější, a to všechno tímhle způsobem. No. Já se přesto zeptám dál. Probleskují takové zprávy médií, že se blíží zase nějaká vlna, nějaké infekce. Je to spojeno s tímto? Tak, koukneme. No, je tady jako princip tí životosprávy, čili zanedbání nějakého svého zdraví, takže tu infekci můžeme, nebo nějaký takový, jako můžeme, když nejsme dost odolní, to je od té psychiky, to je jako jedno s druhým, jo. No, tak a jestli teda myslíte, že by někdo něco na nás teda jako posílá, nevím, je tady štyrka mečů, já to mám jako klid, ale mám to taky vynucený klid, jo, pětka horí, takže nevím, já v ty konspirace nějak jako moc je nechci jako podporovat a jednou jsem poslouchala a to bylo jako předtím, když ještě zabrousíme zase do těch amerických voleb, takže to předtím, jak to bylo, takže můžeme jako očekávat, jo, ale myslím si, že to spíš platilo na toho, co odstoupil kandidát. Všechno je možný, ale my se tomu můžeme bránit ve smyslu té odolnosti, jak to ty karty ukazujou a čím méně těch negativních zpráv vlastně jako budeme do sebe jako nabírat, tím líp, jo. Ničemu se neuhneme, ničím máme projít. V podstatě jako ty uzávěry covidový období a takový, ať to bylo, jak to bylo, tak to přineslo spoustu špatných věcí. Ty lidi jako ty důsledky mají, ať očkování nebo tím prošli. Těžko říct, co bylo horší. Ale zase to přineslo jako nové věci ve smyslu toho, že se víc třeba ta kultura, jak se nemohlo vlastně jako chodit do nějakých těch sálů, pak se mohlo být venku. Takže přes to léto, nebo ty divadla, koncerty, když tak jako různě sledujeme, tak vlastně se hodně to, herci to řeknou, že měli vlastně prázdniny a že teď mají nejvíc jako to léto, že se nejvíc hraje. Takže zase ty lidi se naučili víc tu kulturu vnímat, hudbu. Tady u nás ve městě se hraje třeba na 5 místech. Jo? Takže to město nebo ty aktivity jsou venku, ty lidi jdou ven, jako jo? Zase to jiné myšlení. Teď nevím, kde, od koho jsem to slyšela, čí to je vlastně jako moudrost, ale někdo říká, že chcete změnit vlastně buď režim nebo
stát nebo budoucnost, jo, tak zmíníte hudbu. Od té hudby, jo, ty lidi jinak vlastně začnou, ono nás to ovlivňuje. Jo, okolo té hudby víte taky hodně věcí, jo, tak nás to ovlivňuje, mění nám to naše vibrace, mění nám to naše myšlení. Takže ta kultura vlastně je dobře. Tady u nás třeba se víc využívá všechno okolo řeky, jo. Ne každý má vlastně chatu, chalupu, kam ujet, spoustu lidí zůstává ve městě, takže větší život okolo té řeky, jsou tam mola, udělal se takový jako nový vlastně areál pro děti, je tam teda ta přístup do té Vltavy, máme ji čistější než Seinu mají ve Francii, takže zase spoustu věcí, možná, že tohle by nebylo, jo, ale je otázka, co se vyvážilo, jo, čím se to vyvážilo, takže zase nějaké nové věci, vlastně nové impulzy a to se děje takhle, možná, že to je jako astrologicky, nebo je to prostě v éteru tyhle ty věci, takže koukat na to takhle, no. Mm-hmm. Maruško, trošku nás tlačí čas, pojďme se podívat na to, co v září pro sebe můžeme udělat, abychom tím měsícem co nejlépe prošli. Já jsem to ve své podstatě už tady říkala, já teda ještě na to vemu jednu kartu, jinak tomu byl ten král holý. Tady je prostě otočit se, vidět ty věci, pětku pohárů jsem na to otočila, jo. To, co se nepovedlo, hledat to, co se, jak to napravit a koukat ty nové věci, co přicházejí, jo. Mm-hmm. Takže v tomhle toho smyslu je tam ten vyselec takový to otočit se, jo, otočit se prostě jinak, nově, koukat nově. Mm-hmm. A Maruško, je něco za vás, co byste nám chtěla na závěr poradit nebo zkázat? No určitě, aby bylo vyslyšeno babí léto, měli jsme se krásně. A já když jsem jela s dovoleným manželky Třeboní, tak za mnou seděla taková 7letá holčička, koukala z okna a říkala, já mám ráda přírodu. Babička na to nereagovala, tak ona znova, já mám ráda přírodu, a pak přemýšlela, jakým argumentem by to teda dorazila, tak řekla, protože je krásná. Takže jsem si to teda vypůjčila. Tak žijeme, jo, žijeme tak, aby ta příroda nás obohacovala, byla krásná. A ještě jedno přísloví, co jsem si teda našla, dobré slovo otevírá železná vrata. Mm-hmm. Takže konejme takhle, no. Tak jo, Maruško, to je krásný poselství na závěr. Já věřím, že si ho vezmeme všichni k srdci. Jak tady, tak i v éteru. A budu se těšit na to, že stejně příznivě budeme hovořit i o měsíci říjnu, který už se nám krapet víc vybarví proti září. Ano. Maruško, mějte se krásně v Českých Budějovicích a budu se těšit na příště. Naschledanou. Naschledanou. Pranostiky na měsíc září. Září jezdí na strakaté kobyle. Srpen na češe, září na peče. Prší-li v září, sedlák vesele se tváří. Když je vlhko v září, v lesích houbám se daří. Je-li teplé září, dobře se vínu daří. Září je krásné jako květ a ovocem sladké jako med. V záři-li bouřky ještě chodí, potom mrazy brzo neuhodí. V září sit slunce ještě hodně svítí, ale kabát již připravený musíš míti. Zářijové deště jsou pro pole potrava, pro vinice otrava. Září hrozny sbírá, břeskve a houby mívá. Září hrozny sbírá a ovoce zralé mívá. Prší-li často v září, z lesů se dlouho voda paří. Prší-li hodně v září,
Vesele se sedlák tváří. Zářijové pršení prospívá osení. Září, léta stáří. Ozveli se v září hrom, bude v zimě zavát každý strom. A poslední pranostika. Fouká-li počátkem září z Moravy, pak vorej sedláčku pomaly. Fouká-li ale z Čech, pak si sedláčku s oráním pospěš.